Ano, pojď souhlasit, jenom, že souhlasíte s nahráváním a už se to nahrává. A ještě zkusím teda ten dáreček. Další, není tam slyšet zvuk. Jestli mě slyšíte. Jo, slyšíme. Další, není tam slyšet zvuk. A jestli vás můžu poprosit, vypněte si mikrofony, jo? Protože nás to tady ruší. Děkuju. Nebo Dášenka Takže se vypne. nám, takže se nám to trošinku nepovedlo. Aspoň vidíte, že jedeme živě. Já jsem chtěla vám to tam pustit i s tou krásnou hudbou, kterou úplně miluju a vždycky si to pouštíme na našem meetingu. Tak je to asi nějaké znamení, že to používat nebudem a že si počkáme na příští rok na náš meeting. Já už jsem se představila, jmenuji se Dagmar Meissnerová a budu se vám snažit dneska v dnešním večeru tak zhruba hodinku předat zkušenosti a seznámit vás s tím, proč by zrovna pro vás a pro vaši rodinu byla důležitá prevence. A pokud budete mít opravdu nějaké otázky, pište mi to do chatu. A nebo se přihlašte, já vám určitě dám ještě slovo, já to zhrnu a můžeme potom se o tom i třeba pobavit. Já jsem si pro vás připravila slajdy. Budu to tak jako kombinovat, že vám tam dám ten slide. Vidíte slide? Ano. Ale budu tam přepínat i to, abych viděla na vás, protože aby to bylo takové více autentické. Budete se mnou souhlasit, že prevence má vždycky větší hodnotu a větší sílu, než čekat na to, až se mi něco stane? Děkuju za to, že aspoň budete kývat. Moc děkuju. A mně se moc líbí to, že sranda, tohle nedělá. Víte, já když se podívám, totiž my se dneska budeme hodně bavit o přírodě. Jak to, že ta příroda ví, že něco má dělat? To ji to nikdo neučil. Podívejte se někdy z okna. Nejlépe je to na jaře. A když vidíte, jak všichni ti ptáci lítají a jak absolutně každý ví v té přírodě, co má dělat, tak já jsem si řekla, že my jsme takový i správci toho, co jsme vlastně dostali, buď to od toho vesmíru, nebo od toho stvořitele. Mám pravdu, každý to nazve nějak trochu jinak. No a když budeme žít jako, myslím, že my jako lidé jsme součástí přírody a když budeme žít v souladu s přírodou, tak se nám bude dobře dařit. A ono se nám to trošku vymklo z ruky, protože už zhruba před těmi, v tom roce 1900 vůbec neexistovaly nemoci, jako jsou astma, alergie nebo nějaké selhání imunitního systému, to o tom nikdo nemluvil. Infarkt není známý, rakovinu nikdo skoro nemá, jo. Cukrovka to taky bylo neznámý, byly to prostě věci, které jsme neznali. Protože jídlo je přesný návod, co má tělo dělat a
Určitě mi dáte za pravdu a vím, já to vidím na těch lidech, jak už o tom přemýšlí, že se musíme navrátit k té přírodě a k těm potravinám, který měli ti naši předci. Prostě čerpat z toho čerstvého jídla, z té čerstvé přírody a aby se nám nestalo to, že nás pohltí ta chemie. To není moc pozitivní, jo. A co se stalo za těch 100 let, 50 let a ty syntetické chemikálie, prostě každou vteřinu je vyrobená nějaká chemická látka, jo. Kolik lidí má astma, alergie. Já dneska jsem byla na takovým podnikatelském setkání a jako já vám ani nemůžu říkat, co se tam řešilo. A to motto, který já mám, že zdraví je bohatství a peníze pro ochranu, tak já si zatím opravdu stojím, protože jako nikdo z nás nechce dostat nějaký problémy, který u nás se dneska říká ta civilizační nemoc. Jo. Co nás hodně ovlivňuje a co si moc lidí nepřipouští, tak je elektrosmog, který si řeknete, jo, já si vypnu tu Wi-Fi, já si vypnu ty zásuvky, ale to je vysoké napětí, to je prostě všechno, co nás ovlivňuje. A zase je to vědecky i podložené, že ten elektrosmog zahušťuje krev, ale pozor, zase vám řeknu, to řešení, který my máme a na který přišla naše vědecká rada Akuny, stres, nemáme živiny, jo, jak se k sobě chováme, ale jako nemůžeme ukazovat prstem na druhý lidi. My potřebujeme se sami zamyslet a opravdu vědomně si do toho života pustit. Jednak pozitivní komunitu a jednak pozitivní informace. A toto všechno, co my dneska jíme, že je špatná strava, nenapravitelně zničený pole, že vlastně lidé překračují ty svoje rezervy. Jo. Během nemoci až 70% českých zaměstnanců pracuje v nemoci. Proč to dělají ti lidé? No, protože potřebují řešit svoji finanční situaci. Že? A tohle všechno, to znamená nedostatek vitaminu, nedostatek minerálů a ten elektrosmog tak ovlivňuje naši buňku. A když se podíváte tady takhle na tu buňku, takhle na to černý, tak to je buněčná membrána. A ona je, ta buněčná membrána, tak stuhlá, jak když máte 100 let starou galusku od kola. To fakt nejde vohnout, tam ona vlastně to tělo neví, co s tím má dělat. Tolika ti chemii nemá na to program. A teď to vlastně uloží v té buňce a vzniká zánět. A ten zánět a nedostatek kyslíku tak je spouštěčem právě i to, že máme překyselený organismus. Ta acidobazická rovnováha v těle, to znamená taková ta rovnováha, aby jsme nebyli překyselení a všechno nám fungovalo, jo, jak v těle, protože to tělo to umí zvládnout, tak je narušená. Takže logicky vás napadne, že potřebujeme udělat tu věc, že my nepotřebujeme mít v sobě 5 až 6 kg toxických látek. My potřebujeme ty buňky mít čistý, aby v té buňce se správně spalovala ta energie z toho jídla, z té výživy. A čistý buňky, dostatek kyslíku, čistá krev, dost červených krvinek, tak nám zajistí to, že tělo nebude dělat chyby. Ten tovární režim, to znamená takový to čistý zdraví, to má nastavený to mimino a na nás už potom je, abychom opravdu se preventivně starali o to zdraví. Jako rozhodně mě každý dá za pravdu, že jsme za to zodpovědní my sami. A víte proč? Protože ti lékaři jsou taky jenom přece lidi. A zase jsem byla tento týden na jedné přednášce a tam bylo řečeno, že jako tím, že je nedostatek těch lékařů
A vemte si, jaký jsou objednací lhůty, jo. To jsou jenom lidi a můžou udělat i chyby, to znamená třeba špatnou diagnózu. Oni sami jsou představen vyhoření a jsou třeba často i nemocní. Dáte mi za pravdu, Lucinko? Luci, teď na tebe tady hodně dobře vidím. Já, že si to nevymýšlím a nebudu jenom mluvit o naší vědecké radě, i když k tomu taky přijde, tak třeba vemte si v Brně jeden pavilon na tom žlutým kopci Masarykův onkologický ústav, tak je pojmenovaný Babákův pavilon a on už v roce 1873 vydal spoustu knížek, to si můžete dohledat. A já ty knížky jeho miluju. A on tam mluví, jak to jídlo přesně umí ten žaludek zpracovat, jak to jde do krve. A on to popsal, že vůbec lidi nemusí být obézní, nemocní, překyselení. To je tak něco úžasného, že vlastně my ty lidi máme kolem nás a jenom jim naslouchat a dostat se k těm správným informacím. Jo, o bedřích nejedlí mluví o něm i pan doktor Bertlík. On vlastně on založil tu vědu té acidobatické rovnováhy v těle. On napsal knihu Vnitřní prostředí. Jak to všechno udělat, abychom opravdu si udrželi to zdraví až do pozdního věku. Doktor Warburg už v roce 1931, on dostal dokonce Nobelovu cenu, je to jako německý vědec. A on mluvil o tom, že musíme naprosto vědomně mít dostatek kyslíku v těle, proto se tak podporuje ten sport a proto my nepotřebujeme v buňkách vláčet 6 kg toxinů, ve střevu 4 kg toxinů, aby to potom vypadalo ty naše cévy takto. To je rezavá trubka, ale na čem se to je rezavá trubka, takhle se může stát. Prosím vás, jak to hned dám pryč, jo. Protože tohle je takový jako názor. Náďo, prosím tě, nedívej se na to. To je jenom názorní, jo. To je názorně, jak vypadá rezavá trubka, když nebudeme to tělo detoxikovat. Přitom běžně lidé už za první republiky si dělali detoxy jednak proti parazitům a jednak proti, aby nebyli takhle zanešeny, dělali si různý byliny čaje a tak dále. Takže ta západní medicína, jako jasně, my máme krásné budovy, máme robotické operace, ale západní medicína umí zabít ten nádor, ale potom neumí vrátit toho člověka do života. Ona neumí udělat regeneraci toho organismu a tu bezpečnou terapii po té léčbě, jo. Ta medicína je tlačená do návodu, jsou to opravdu obrovské regulace, mluví o tom i pan doktor Košta, jo. A farmafirmy mají velkou moc, takže se nemůžeme spolíhat jenom na ty prášky. A jsou samozřejmě vědci, začíná to i třeba výzkumem těch kmenových buněk, jo. Ale ti vědci, oni jako fakt, to dneska není možné to zaplatit, tady ten výzkum. To jsou prostě miliardy dolarů a korun. Takže je to na nás zase. A včasná diagnostika není prevence. Chybí nám už ve školách to mentální vzdělání, nastavit si ten mindset. Jsme u toho. Se to snažila hodně rychle zhrnout. Lidé, kteří v té době byli v Kanadě v emigraci, ale pan Lelek ne, tak se rozhodli, že s tím něco udělají a že tu velkou byrokracii té západní medicíny obejdou tak, že použili model referenčního marketingu k tomu, aby dokázali s čistým úmyslem, s úctou k přírodě a nadějí do budoucnosti předat lidem receptury, který vychází právě z těch bylin. Za co jsem já nesmírně vděčná.
Já jsem vám to Alveo, prosím vás, já nebudu mluvit o všech výrobcích, protože to není možné. Pokud chci vám dát ještě slovo, to není možné to jako všecko do té hodiny nebo městnat. Proto bych vás chtěla moc povzbudit, abyste se zase, až vám vaši poradci pošlou pozvánku, tak abyste se znovu připojili, protože jednak třeba bude mít ten blok někdo jiný, budeme si sem zvat i doktora Bertlíka, nebo třeba někdo z poradců, kdo jsou v Akuně dlouho, mají v srdci tu lásku k tomu, že chtějí předávat lidem to, co jsme my dostali od toho vesmíru a stvořitele a chtějí to předávat dál a znají to a chtějí se s vámi rozdělit. Tak abyste zase přišli, to jsem chtěla říct. Abyste zase příště přišli, protože se budete dovzdělávat a čím víc budete s námi, tím méně vás budou ovlivňovat. Kup si Espumizan v reklamě, šupni si něco od bolesti, jo, ale to se vám děje, jo, vemte si, jak my jsme obrovsky ovlivňovaní prostě tou reklamou. Já tím, že si na to dávám už pozor, tak to fakt jako nevnímám. Já se to snažím úplně oddělovat v tom mozku, to už mám ten mozek vycvičený, ale vycvičte si ho taky, to chvilku trvá, není to fakt za měsíc. No a takže já bych se moc chtěla teď pobavit o tomto produktu, já ho takhle vezmu do ruky a já miluju tu flašku. Ty, prosím vás, kňučí nám tam nějaké dítě a já teda musím sundat ten slide a dát si tady participants a já hned poznám, kdo tady kňučí. Ale ne, to je zase dobrý, jo, že ty děti tady jsou. Protože my je chceme vzdělávat taky, ale nepřijdu na to, chtěla bych moc poprosit, kdo tam mluví, aby si opravdu stlumil ten mikrofon, bude na to ještě dost času. Dášenko, klikni prosím tě na paní Ljubov. Jsou tam 3 tečky a tam ji můžeš zamutovat i ten mikrofonek. Já vím, že to můžu, ale já jsem No, jak se dívám na vás, na slide, na flašku. tak teďka se díváš na nás, na všechny a tam vidíš okýnko Ljubov. Ljubov. Paní Tam ho Ljubov. zamutuješ, Ona to paní, asi jestli neví, neumí, jak no. víš. Jo, já musím jet tou rolovací lištou dolů. Jo. A paní Ljubov jsem zrovna dneska pozvala. Jo. Hele, a já ho nemůžu najít. Je nahoře nebo dole? Dáši, normálně si najet, jak nás všechny vidíš na obrazovce. A na Aha. naše okýnko. Já to hledám v Participants, tak Ne, jo. nehledej. Hledej, normálně nás vidíš na obrazovce a klikneš si na její okýnko a tam máš 3 tečky. A tam Teď můžeš ji hledám, zamutovat. víš, paní Ljubo. Julia. No tím, že My nás ho tady vidíme, tak ho musíš... Ljubo. Já ho fakt nevidím. To mi neříkej. Jo, už to vidím. Super. Ona je tam rusky totiž. Ano, Ale ona má zamutovaný teď mikrofon. Tak je to dobrý. teď už ano, teď už je to v pořádku, dobrý. Ano, tak jo. No tak hlavně, že poslouchá. Oni dneska jsou ty děti z toho asi nějaký takový, tím, že je ta tradice toho Mikuláše, tak ty děti ještě nespí. No. Tak jo, takže jdeme na to vše. Já si to sem dám, protože já nevím proč, ale mně se to takhle vykládá, když na to vidím. Takže pan René Lelek, vědecká rada českých lékařů, plus Zdenka Forst, která ještě do dneška v Americe žije, v Kanadě žije, tak se rozhodli, že oni tam byli dál v tom roce, ještě než my jsme tady měli minulý režim. A oni už v
těma bylinnýma tinkturama tam na klinice ty lidi léčili. Takže to chtěli předat i do České republiky. A Akuna je tady 25 let. Vemte si, to je čtvrt století a to už je nějaká doba, aby se dokázalo, že fungujeme bez nějakých afér a že jsme pomohli miliardám, milionům lidí. A my používáme k výrobě tady těch luxusních macerací tak kvalitní byliny, že když projdou chromatografem, to je takový analyzátor, který třeba používají kriminalisté, aby zjistili třeba nějaký pachatele, jo, a tak, tam se všechno zjišťuje a ten chromatograf je v současné době úplně špičkový analyzátor a aby vůbec se nedostala žádná plíseň, nic špatného v těch bylinách a ty byliny, navíc ta bylina každá má rodný list, kombinace těch bylin dělá neskutečné věci. Dívejte, lidé se mě třeba ptají, proč tam máme některých látek u těch produktů míň, u některých víc a tak dále. Všimněte si, že většinou to pokládají tady ty otázky amatéři. Ne, že bych měla něco proti lidem, otázky jsou velice dobrý, ale ono často v té homeopatii a v té naturopatii, to znamená vědě o bylinkách a o tom, jak funguje celé komplexně tělo, tak často méně znamená více, protože jestliže se nakombinují ty byliny správně, tak jich tam nemusí být narvaných kvanta. Proto taky není dobrý dlouhodobě používat jednu jedinou bylinu. Tak jak si lidi třeba používají půl roku pokřivu. To udělala moje máma a dostala z toho potom ledvinové problémy. Takže proto aloe je vytvořený z rostlin, které jsou nakombinované od profíků a je vytvořený tak, abychom si ho mohli zařadit do jídelníčku. V podstatě celý rok, já to používám celých těch 20 let, co jsem s Akunou. A vůbec to byla hlavní podmínka, aby ten produkt neměl žádné vedlejší účinky na člověka, dokonce ani na děti. A zase, já vždycky něco poslouchám, co se kde šustne, tak zase prý je nějaká epidemie toho, jak se to jmenuje, nemoci už nemáme, jo, zápalu plíc, ty děti, že mají problémy. Takže prevence prostě existuje, nečekat, až to děcko dostane. A nebo když už to dostane, máme na to metody. Ale jo, znova se vrátím k tomu, co umí. Jak jsem vám tady povídala o té buněčné membráně a o tom jak máme tady tohle černý, totálně nepropustný. No, ono to není totálně nepropustný. Tam jsou takový ještě další takový speciální průduch. To nejsou průduchy, jo. Slyšel nějaký profesor Pirk. Ale jako jak se tam dostává ta strava, ty živiny. Alveo umí tu membránu otevřít a umí právě udělat pořádek a najít si v těle problém a začít ho řešit. A to není jako o tom, že si řekneme, no to fajn, tak si dám teda tu kůru, ty 4 lahve, to je tak na 4 měsíce a pak už zase nemusím. Uvědomme si, v jakým žijem prostředí. Ale my máme touhu jako lidé potom, abychom žili zdraví, abychom se dožili prostě ve zdraví toho stáří a žili co nejdál. Jako já to vidím, nikomu se nechce prostě zemřít anebo být nemocný. Jak můžete mít radost ze života, když vás něco bolí? A proto Alveo si přesně v tom těle najde to, co je potřeba řešit. A hodně se teď setkávám i s tím, nejenom jak tady Martina mluvila o borelioze a o roztroušené skleróze, ale já se setkávám hodně i třeba, že lidé mají řídnutí kostí nebo mají artrózy. A pokud nevyčistíme ty soli z těch kloubů, to zanešený z té páteře, prostě pokud nedáme do rovnováhy mikrobiom, střevo, tak my se nemůžeme uzdravit, kdybychom měli zlatý prášky na zlatým podnose.
Proto to je jenom jako potlačení toho problému. Zrovna tak vysoký, tak když je to pandemie. Dneska mě řekla maminka, že její 25letý syn onemocněl rakovinou prostaty. Je to normální. No takže zase už jsme se domluvili. Ale prevence, zase se vrátím k tomu. Prevence. A 40% populace nemá dostatek vitaminu C. Já budu mluvit ještě o 4 komplexu. A zvíře si umí, kočka si umí, pes si umí vyrobit, když mají stres, si umí vyrobit ten vitamin C ve svém zažívacím traktu. A když si to nastuduju, tak až 1500 miligramů si to ta kočka dokáže vyrobit, když se dostane do nějaký vyšlamastiky. Teď to je takové mega dávka, takže člověk běžně těch 1500 mg měl brát jako prevenci denně. A zase, když jsem si pustila dneska podcast doktora Bertlíka, protože my máme luxusní materiály na tom svět se mění. A opravdu jenom je o tom našem čase, jestli si tam pustíme zprávy, abychom se zase dozvěděli nějakou tragédii, anebo si to tam nastudujeme. Takhle já se vzdělala, mě to hrozně baví, já potom mám na všechno odpověď. A on tam říká, že bychom museli fakt sníst až, on tam říká 9 pytlů zeleniny a ovoce. Že není potřeba, já dokonce i teď vůbec v zimě, když třeba peču něco, anebo do buchet, tak nekupuju citrony a dávám tam 4 komplex. Protože ty citrony do kamionu, tak se to zavře do bedy a nasyká se to, aby potom nelezly nějaký ty reberky. No a pak si to možná umijete doma, ale jako ten citron určitě vám nezajistí ten jeden citron tolik C, abyste měli dostatek toho vitaminu C. A že to funguje, to znamená, ta vědecká rada neustále se snaží, aby šla a byla v souladu s těmi novými trendy, takže na příští rok vás určitě čekají i novinky. A my jsme dostali od kanadského ministerstva zdravotnictví, tak jsme byli zařazeni do kategorie přírodní léčivé produkty. Jak je to možný? Tak se musela udělat asi nějaká studie. Kdy bylo jedné skupině lidí podáváno placebo, to znamená nějaký roztok, a druhé skupině lidí byl podáváno Alveo a naše produkty, aby si vůbec, jako kdyby ta nejvyšší autorita v zemi a ty velmi přísné předpisy mohly dovolit dát tohle ocenění. A taky, když se podíváte, tak těch 5 certifikátů, to je něco neskutečného. Já neznám firmu, která by měla takhle vysoké ohodnocení. Tak. A já jsem, tady mám tady nějaké, jo, už to máme zamutované, pak tady máme chaty. Tady mě paní Nadia píše, že by se to mělo učit na té zdravotní škole a tak dále. Naďo, ono to přijde. To je všechno vývoj. My chceme jako lidi všechno moc rychle. Ale ono tím, že nebudou lékaři a že ty farmafirmy vyjímají totálně peníze z těch lidí a z těch zdravotních pojišťoven, to nakonec se zjistí, že pro nás, pro lidi, bude levnější používat certifikované byliny na to, aby si lidi pomáhali sami. Ale to je normální selský rozum. Takže ono k tomu dojde, jo. Dneska prostě na to není na to prostor. Já vím, protože paní doktorku Fialovou si možná pamatujete z našeho meetingu a ona bude taky určitě host nějakého příští rok, nějakého toho našeho webináře a ona říkala, že pokud by neprovočkovala třeba některé vakcíny, tak dostane pokutu od pojišťovny.
Zatím je ta legislativa takto nastavená. Ale čím dál víc, já to zjišťuju prostě, čím dál víc těch lékařů si třeba čas udělají, nebo si zakládají svoje vlastní nějaké poradenské kanceláře, aby těm lidem pomohli, protože jsou také to jenom takzvaně lidi, nebo jsou to lidi, že jo? Chtějí, protože oni složili Hippokratovu přísahu a chtějí těm lidem pomoct. A oni nejsou hloupí, to jsou velmi vzdělaní lidi, to je složitý studium a oni nechcou prostě těm lidem škodit. Já tomu věřím, že to tak je. A tím dál víc si toho všimněte. Sice si to musíte zaplatit, tu poradnu, ale dneska se dělá měření, dneska se dělá, pan doktor Bertlík dělá taky u závažných případů měření, nebo toho kosmonauta. Nemyslíte si, že oni ho tam pustí nemocnýho? Oni ho prostě vyčistijou do toho vesmíru, když on tam letí, tak oni mají na to ty metody a sportovci a k tomu všemu se můžou používat rostlinné látky, protože ta rostlina přesně ví, co v tom těle má udělat. Tím, že naše vědecká rada ještě udělala tu kombinaci a tu speciální úpravu alvea tak, aby se do 10 minut dostalo do buněk, před úrovní žaludku, to já si pamatuju, já si dělám ty zápisy, tak to jde hned do krve, přestože to není na alkoholu, jo, takže to je úplně pecka. No a teď už se zeptám vás, jestli máte nějaké dobré zkušenosti, třeba s Cčkem, nebo s alvem, jo, je vás tady poměrně dost, tak já si myslím, že mě v tom nenecháte. Dášenko, můžu? No, Andrejko, zrovna tebe tady mám takhle naproti, tak se můžu, tak ti dávám slovo. Ahoj. Ano. Ahoj Prosím všem. tě, já jsem jednou dostala k Alveu dotaz, jestli je vlastně ty byliny z toho, když jsou z toho macerovaný, tak právě říkali, že jsou nějaké dva způsoby na alkoholu, jak si říkala, což není, to vím. A pak je ještě nějaký druhý způsob. Víš, jakým způsobem je to vlastně ten výtažek z toho jako dostáván do toho Vím to, Alvea? vím to, protože jsem se na to zeptala doktora Bertlíka, předsedy vědecké rady UKUNY. Složení vědecké rady máte na webu akunashop.cz nebo SK. A my ty maceráty děláme na alkoholu, jinak nejde dělat macerát, ale potom ještě technologickým postupem ten alkohol odstraňujeme. Jo? A třeba když se jenom opatrně zmíním o ostatních produktech, tak vždycky ty naše produkty, jak jsou vitamíny, minerály, tak obsahují rostlinné látky a oni umocňují vstřebatelnost těch vitaminů a těch minerálů, aby se to dostalo tam, kam patří. Jo. To je jako ta živá příroda, to živí, ty živý enzymy. Takže Andrejko, takhle, jo, je to. Jo, Buďte na jo. každém webináři. Máme tady někoho, kdo by se chtěl podělit. Mám tady prosím vás, Lucii. Paní Lucii. Paní Lucie to dneska nestihla. S tou jsem byla domluvená, že nám řekne, kolik obešla prostě těch ordinací, než donutila některého odborníka, aby ji poslal na ultrazvuk očí a zjistilo se, že opravdu tam má ten nerv narušený a řekli jí, že, já to řeknu za ní, a řekli jí, že na to prostě západní medicína, na to, když je porušený oční nerv, takže na to nemá žádné metody. Takže už jsme se domluvili a já hned operativně tím, že mám telefon i při těch závažných případech, tak tomu doktoru Betlíkovi zavolám. Ale rozhodně nemůže v žádném případě nikomu uškodit alveo. A dokonce, když třeba ten člověk, když mu řeknou, že má autoimunitní onemocnění, no to vím, prosím vás, protože když si neví rady, tak řeknou, že už je to autoimunitní. Já teď se nebavím o tom, když je transplantovaný živý orgán. O tom se absolutně nebavím. Já se bavím o třeba revmatoidní artritidě, který je zařazeno jako autoimunitní, ale může se alveo. Roztroušená skleróza. Může se alveo.
jo. 1 odměrka, víc ne. Autistické dítě, 4 roky. No jako dívej, co dáte děckovi do 15 let, z toho čerpá celý život. A, a všichni rodiče mě to potvrdí, že dostat do děcka prostě zeleninu. Oni ty děti, já to vidím podle mý neteře, jo. Oni si to prostě řeknou mezi sebou ty děcka, že to si jako jen se nebude jíst v té školce a oni to nejí, ale jako ono tam stejně moc nic není, ale když se nad tím zamyslíte, až už je to děcko třeba chudokrevný, tak už si čerpá ty zásoby těch červených krvinek z kostní dřeně, jo. Takže, a to vím od imunologa, to nemám ze svý hlavy, akorát, že já si to pamatuju, protože jsou takový špeky. Takže preventivně pinky, no a pokud má autistický děcko, tak pinky a alveo, jo. Ale prosím vás, na dětech nikdo nebude dělat studie. Tam je potřeba, aby maminka zapojila selský rozum, řekla si, víc to nemůže vůbec uškodit, jestli jsou tam bylinné látky, jsou tam prostě živiny, je tam železo, jod, měď, všechno to ovlivňuje mozkovou činnost. A dokonce i pan doktor Bertlík v Kanadě, ještě když byl v emigraci, tak mu ředitelka školy dovolila ty děcka právě stanovat tady těma našema doplňkama stravy. A ke konci roku ta ředitelka doktoru Bertlíkovi poděkovala, že se dá v té škole učit, že ty děcka se sklidnily a jsou prostě normální, jo. Že nejsou na těch antidepresivech a mají živiny, ty děti se sklidní, dobře spí, rozí se, papají, nemají tak chuť na sladký, takže určitě to doporučuju. Tak. Jo, ještě máme 15 minut. Dášenko, můžu mít dotaz já ohledně jedné mojí, teď už parťačky. Myslela jsem si, že dneska bude, asi jí to vypadlo, ale my jsme řešili jeden zdravotní problém, mimo jiné, a to bylo malej kamínek vlastně v močovém měchýři. A já jsem tím selským rozumem 100% poradila alveo a vitamin C, to znamená naší aku pro 4. Je něco, co bys ještě třeba doporučila a s čím máš zkušenost ty, nebo poradila, jakým způsobem ještě tohleto urychlit, nebo lépe vyplavit, nebo rozbít tady tyhle ty právě situace s tím močovým měchýřem a ty ústroji celkové? Zuzanko, já ti moc děkuju za ten dotaz. A teď mě krásně navedla na to, že hodně lidí, já trochu odbočím, ale já se tam dostanu. Hodně lidí má zánět močáku, všimli jste si toho? To jsou přemnožené bakterie E. coli. Oni ty E. coli mají takový háčky, jo, takový, to jsou bakterie, a oni se zaháknou prostě do toho močového ústrojí. Oni tam drží, jo, drží tam a otravujou. A samozřejmě potom teda, jak se vylučuje, tak to pálí, štípe, jo, správně se to nevymočí ten člověk, takže už se tam dělá nějaký písek, anebo třeba nějaký kamínky. A ty brusinky v tom našem 4komplexu, jako brusinka jako jediná umí zvládnout ty E. coli, aby se odháčkovali z té trubice, jo, což je geniální. A takže určitě 4komplex, jo. A já bych tam teda dala alveo a po nějaký době i cleans bych tam dala, jo. A určitě jo, ale zase k zamyšlení, proč tolik lidí má ty kameny a tolik je žlučníků, jo. Dokonce představte si, moje máma, tak ona dostala taky ten žlučníkový záchvat, jo. Myslím, že jednou. No ale tak ona má taky, že jo, 80. A pije naše produkty a ona to šidí, protože Vašenko, to jako je moc peněz. Ale co, my jsme to zvládli prostě s našima produktama a ten záchvat se tak nádherně, krásně zvládl, že jsme zvýšili dávky a pak už se nemuselo nic, jo. A doktoři řekli, že teda sice se to uklidnilo, ale že
jako radši preventivně jí vemou žlučník, jo. Ale ten žlučník tam na něco je, on ten žlučník vám tam vypouští, jestliže sníte nějaké jídlo, vám vypouští ten enzym trávící, aby to jídlo ten žaludek zvládl strávit. Takže já jsem řekla, v žádném případě nepodlehneš tomu doktorovi. A takže mamka je pořád se žlučníkem, nemá absolutně žádný problém, žádný, jo. Takže jsme dali kulu klínsu, takže se to dá zvládnout. Operace je vždycky až ten poslední krok, jo. Že paní to takhle poradí, jo. I když už je tam teda, většinou v tom žlučníku bývá písek, jo. Tam nebývá kameny ve žlučníku, to není. Ale já nevím teda, jestli to je kamen, ale nebo je to spíš zase písek, jo. Ten písek by se dal krásně vyčistit. Takže to paní vyříď. No. Třeba to no, jako řezat se. Jo, každá operace vám naruší ty dráhy v těle. A ono se, jak se to přeruší, jo, je tam jizva, musí se to zašívat, tak už to není zase všechno, to tělo nefachčí prostě v tom režimu toho zdraví. Sice jako žijete, jste zdraví, myslí vám to, ale do budoucna to tam vždycky udělá nějaký problém. Takže prevence. No. Jo, přeruší se lymfatický systém, píše Eva Melcher. Evi, děkuju zase. To je pravda, protože já si taky na všechno tady nespomenu. I když to, jakože, moc ráda o tom mluvím, ale ta lymfa není poháněna srdcem, ta musí fachčit jako celkově a celá, takže operace, jo, teď mě napadly zuby, zase, starejte se o zuby, preventivně, čistíte si zuby všichni, že jo? Proč bychom si nemohli vyčistit střevo a nemohli si vyčistit buňku? No, že nás to nikdo neučil a že se to učilo před 1000 lety naši předci, že to učili a že to využívali indiáni. My už to dneska nevyužíváme, protože nás pohltila ta moderní medicína. Tak neznamená, že to nebudeme moct znova si zařadit do toho životního stylu. Kdy ten styl wellness, to je prostě jako, vemte si podnikatel, když on bude chtít, když něco vytvoří, tak bude chtít si to užít taky ty peníze, nebo bude chtít mít zdravou rodinu. A matka, když to děcko má, tak nechce, aby bylo nemocný. Já, když jsem ještě za minulého režimu měla malé děti, já jsem byla z toho úplně nešťastná, když byli nemocní, jo. Protože já jsem neměla v ruce žádnou prevenci. Tam byly jenom antibiotika a mukosolvan. Jo. Takže paní Ondrušová píše, 13letá dcera trpí už odmala na záněty uší. Jo, záněty, jo, jasně. Chronické záněty. Vždy, když dostala rýmu záněty, dospělo to k tomu, že jí poškodili bubínek, jo. No jasně, protože oni to čistili a možná to i píchli, že jo, ten bubínek. Jo. No a doktoři jí poradili, jak si vezme probiotika a my jsme s Evičkou Melcher potom se bavili, že i Alveo, rvat to do ní horem spodem a po nějaký době jsme šli na kontroly a pan doktor byl velmi mile překvapený, jak to má zahojené. Ano, to taky je, oni jsou velmi mile překvapení, ale nic s tím neudělají, ale nezlobte se na ně. Jste za to zodpovědní vy, protože ten doktor na to fakt nemá čas, on má v čekárně dalších 20 lidí a vy mu tam prostě něco chcete, jako on by vás i poslouchal. Domluvte se s ním prostě na kafe jindy, abyste mu mohli třeba, zeptejte se otázkou, jestli chce pomoct i dalším lidem. Takže krásná zkušenost, děkujeme paní Ondrušové, ano. Krásná zkušenost, záněty. To jsou záněty, jak tady minule Petr Melcher říkal, záněty dutin, záněty uší. Ty děcka mají záněty mandlí. Mandle je lymfatická uzlina, zase přerušení, dokonce i slepák je lymfatická uzlina. Takže to je všechno zase narušení nějaký dráhy v těle. Dá se to všechno zvládnout. Jo. A jenom děkujte za to, že jsme se teď k těm informacím dostali, protože fakt nebyly dříve.
Já si pamatuju ještě zase, je to prostě o těch 30 let dál, že se vozily některé enzymatické přípravky ze západního Německa. Tady to nebylo a vemte si, že my tady máme enzymy z rostlin, tady v téhle lahvi. To je něco úžasného. Jestliže si dám do prevence 30 korun denně, ještě mi Akuna nádherně zaplatí cashback zpátky, když mám nějaký odběr, tak ať vám poradci poradí, jak mít nejlepší slevu a můžete mít i ten cashback zpátky. Je to fajn, že Akuna zvolila tenhle obchodní systém a obešla právě ty zajetý byrokratický legislativní vzorce. Selhání imunity, Naďa, v nemocnici, jo, stomatitidu, to ani nevím, co to je. Jo, řešili jsme tady. No Můžeš. stomatitida prostě se jí osypalo celá pusa, až do krku měla kuchýře palet, jo. A patřilo to k tomu selhání imunity a tenkrát jí to v nemocnici, teď jí 30 let dceři, ale tenkrát, jo, jí to v nemocnici léčili takovou tou fialovou genciánou a to je šílený. To mi dělali, když já jsem byla malá. A já říkám tý doktorce, paní doktorko, to fakt jako po 40 nebo 30 letech jako se nic nezměnilo. I to dítě trpí a nemůže vůbec jíst. Oni dali rohlík, ona nemohla jíst. Nebo jogurt, který je kyselý. Tak jsem jí potom řekla, a tenkrát jsem neznala Akunu jakoby takhle. To jsem poznala teprve potom od Dáši, to jsem byla zoufalá, protože ji nijak neléčili, jo, a Dáša mi doporučila Pinky a to jí prostě moc pomohlo a za to jsem fakt vděčná. Jako. Za týden, 14 dní už jakoby to zmizelo, začalo se to hojit a za 2 měsíce měla výsledky úplně v pohodě. No a doktorka koukala, jo, říká, jak to je možný, jo. No a ještě, jestli můžu jednu zkušenost svoji, Dášo? Ano. Tak mám artrózu. Před 5 lety jsem si uhnala oboustranný zánět kolen, když jsme se stěhovali. Nosila jsem krabice po schodech a to a nic jsem nevěděla, že mám artrózu. Jo? A najednou koleno oteklý, jak balón, jo? A vytáhli mě tam, já nevím kolik vody z toho, no a nemohla jsem chodit. Pak jsem chodila o berlík, jako jo. Tak jsem z toho byla úplně zoufalá a pan doktor říkal, to už lepší nebude, máte artrózu. To byste chtěla ve svým věku a mě bylo tenkrát jako před 5-7 lety 50 něco, 55, 56. Říkám, no to nemyslíte vážně. A no, dáme vám nějaký prášky a injekce, takže Kondrosul, kdo máte jako ortopedickou léčbu, no injekce, že jo, který se platili do kolena, to je výživný, to fakt bylo úžasný, to jsem myslela, že umřu bolestí. A jakoby nefungovala ta léčba jakoby efektivní, jo. Furt to bolelo, vždycky po injekci na 14 dní dobrý a pak zase. A nemohla jsem chodit bez berlí, jo. To jsem chodila fakt jako chvilku. A tenkrát to už jsem asi neznala. Říkám, ty brďo, proč já si neobjednám Onyx, jo. Šup, hnedka Onyx jsem si objednala, začala jsem to pít, Alveo, a fakt jako za měsíc, jo, se ty kolena začaly dávat do pohody a přišla jsem na kontrolu a doktor říká, no vidíte, jak vám to pomáhá, ty prášky naše, že? Já říkám, no vidíte, pane doktore, já je mám doma v šuplíku, víte to. Já piju Onyx. A co to je? Teďka začal v počítači hledat, já říkám, to nenajdete, pane doktore. To má firma Akuna a to neznáte. A teď jsem mu ukázala, vzala jsem sebou letáček a říkám, chcete to vědět, co to je, tak to dobrý složený jako jo. A kde to si seženou, no a já říkám, no to si objednáte v Akuně. A říkám, můžete to dávat pacientům, jako doporučovat, můžete jim pomoct, jako, aby byli, no a on říká,
víte co, já jsem starý, já už jsem zvyklý na ty tabulky, jo, no já na to nemám čas. No, takže já jsem se naštěstí dala do pořádku, kolena fungujou, jo, ale běda, jak přestanu brát ony. Teď jsem vynechala na 2 měsíce a už se to ozvalo. Takže prevence fakt je důležitá. Děkuju Nech vás to moc. vlastně bolet. Děkuju moc. A já bych ještě tady přečetla zkušenost Petra Melchra, ale já za to moc děkuju, protože on mě zase navedl na to, ještě abych vám tady řekla o tom, že opravdu, píše Petr, Alveo harmonizuje a tonizuje naše tělo. Orgány začnou vylučovat správné složení trávicích látek, správné chemické složení žlučí a tím pádem se v těle netvoří například ty kameny, co jste se o ní před chvílí bavili. Prevence a posilování imunity je základ zdraví a předcházení nemocí. Ono, Petře, děkujeme za tu zkušenost, je to pravda. My totiž máme jako ve zvyku říkat, že alveo odstraňuje zánět a posiluje imunitní systém, ale ono funguje i tak jako opravdu, jak to napsal ten Petr. Ono celé tělo komplexně naprosto srovnává. Ono si to tak nějak jako samo díky těm rostlinám jakož tím prostě si to tak udělá, aby postupně to tělo zharmonizovalo, tak aby fungovalo, jak má. Jo. Takže proto komplexní produkt, prosím vás, takto komplexní na trhu opravdu neexistuje. A jinak, jo, sešteluje, jo. Děkuju. Sešteluje nás to jako vemte si ty hodinky, jak musí být zeštelovaný, promazaný a to umělo kdysi dávno jídlo. Umělo. Bylo úplně čistý a těm lidem fakt stačily brambory, kysaný zelí, měli jednou za měsíc maso a žili v souladu s přírodou a jim to stačilo, jo. Já to chápu, že ty lidi jistě třeba nejsou naučení, že by měli nějak jinak přemýšlet. Proto je to zase o tom mindsetu, o tom vzdělávání. Takže seštelovat a děkuju za všechny zkušenosti. Jo, málo zelí, no ono je to těžký, jako hele, nesníš kybl zelí, a protože je taky dost slaný, jo. Takže zkus do toho děcka dostat teda půl kybla zelí, jo. To jako... Ale jim stačilo ta miska zelí těm předkům, protože to zelí mělo ty látky, oni nebyli ještě tak opravdu zdegenerovaní. Takže tak, no. Dívejte, je ta civilizace, máme se dobře, máme auta, máme prostě všechno, co chceme, na co si vzpomeneme máme, ale zaplatili jsme za to cenu. Takže stejně, jestliže budeme chtít přežít, tak budeme se o sebe potřebovat starat nějakým způsobem, protože to třeba potom fakt dáme dneska, když chcete trošičku lepší léčbu, tak si ji stejně zaplatíte. Máme tady ještě nějaké dotazy? Dneska by se mohly zapojit holky od Evy. Oni jsou takový šikovní. Líbila se mně třeba ta Zuzančina zkušenost, jo? Že Zuzančina zkušenost na tom facebookové skupině zkušenosti s bylinnými produkty a je až neuvěřitelný, že na zarostlý palce u noh, teda nechty, by zafungovalo tady tohle. Ale zase to je známka toho, co řekl Petr Melchr, jak to zešteluje a srovná, zharmonizuje komplexně všechno. Co pak my jako laici víme, co se v tom nechtovým lůžku odehrává. My tomu nerozumíme, že? To tělo prostě reaguje na ty byliny správně. Asi to někdo vytvořil tak, že nám ty byliny taky dal jako dar. Tak, mám tady ještě dotaz. Jo, jedině alveo má takové perfektní účinky na náš organismus. Ano, Petře, je to pravda. A podívejte se, kdo třeba si máte pocit, že mu to nezabírá, jak by to mělo, jo, tak si toho alvea dejte víc odměrek.
Jo, tohle je odměrka, no tak si dám třeba klidně 3, jsou unavená. Dneska jsem byla na rautu, tak jsem si šupla hned po tom dobrým papání tam odměrku mintovýho, já to musím v autě. No, tak co? Můžu si to dovolit? Můžu. Je to i o té sebehodnotě. Holky, vy jste dneska tak ukecaný. Tak dobře. Otázka, co si přejete, aby jsme příště, to bude asi až v lednu, co si přejete, aby jsme řešili? No po Vánocích budou všichni přejezení, že? Bych řekla, a přepití alkoholem po Silvestru. Tak možná Víte, nějaký detox, co? A co, něco. víte, co, víte, co mě napadlo? Že si příště řekneme, jak jíst, abychom zhubli a jak pracuje žaludek. Jo, jo. Ale hele, to není moc hodně. Dáme to za úkol třeba doktoru Betlíkovi. No jenom, že Dášenko, ono hubneš i po tom Alveu, takže ono to stejně jako nemusíme řešit. No právě, já si Hmm. myslím. Ale Víš chtěla co? jsem říct toto téma, tak aby to úplně vypadlo, ty jo, si vzpomenu za chvilku. Jo, já budu Já, ještě chvilku. Ještě mám minutu. Jo, vím, Dáš- vzpomněla jsem si, že nejlepší jsou stejně ty příběhy těch lidí, co prostě něčím prošli, No, nějakým způsobem něco jako kdyby začali užívat a ano. vždycky takový ten progres, jako to se mi strašně líbí. Jako, jako to je základ tady těchto našich webinářů. Já jsem vám to sice tady krásně shrnula, aby si někteří lidé vědomně uvědomili, jak jsme se odchylili od toho počátku, od té přírody, aby si to prostě zvědomili, protože lidé na to už nemyslí. Takže proto jsem to tady tak jako zhrnula a řekla. Ale potom ty vaše příběhy jsou tak velmi cenný a jako my jsme fakt správci toho, co jsme dostali a měli bychom se podělit s těma druhýma lidma. Takže prosím vás, nebojte se, kdo to těm lidem má říct, když ne vy. No tak to řeknete, prostě se zakoktáte. A co jako? Myslíte si, že se ten herec, co hraje nějaký seriál, nikdy nezakoktal? No tak vy jste tady takový herci. Když jste se naučili mluvit do kamery, víte, je to krásný. Jo, a ano, zase Petr mě doplňuje krásně. Dodá buňkám výživné látky, protože alveol obsahuje i živé antioxidanty, enzymy a ty výživné látky, které se přemění v buněčné membráně biochemickým procesem v energii. Petře, ty to máš dneska naštudovaný? To je úžasný. Ale to je o tom týmu, o té komunitě, že se takhle doplňujeme, přece nemůže Čti jeden to člověk celý, všechno znát. hlavně v informace, nejenom v energii, ale i v informace pro tu buňku. Informacích. Ta buňka tak se seřídí a seřízená buňka ví, jak má být zdravá, jak se má uzdravovat, jak se má rozmnožovat správně, nedorakovin a podobně. A to je hlavní trumf Alvea. To nedokáže žádný jiný produkt, který prodávaný na trhu. Alveo je harmonizační tonikum. Jakmile Alveo začnete pravidelně dlouhodobě používat, ty výživné látky slouží pro buňku jako zdroj informace a zdroj energie. A buňka, takže tím pádem se buňka seřídí, díky těm informacím, tak jak počítač, když ho vyčistíte, seřídíte ten nový program a tím pádem ta buňka potom ví, jak se má chovat. Takže buňka v játrech začne vylučovat správný chemický složení žlučí, slinná buňka začne vylučovat správné složení slin, takže správný enzymy na trávení. A tak bychom se mohli bavit o všem, o srdci a o tepnách a o tom, aby se tam neusazuje cholesterol, protože proč by se usazoval, když ta buňka ho dovede zbavit, ona nedovolí, aby se na ní nalepil ten cholesterol a všechno funguje. Takže takhle to musíte pochopit. Zkrátka dobře, pokud pochopíte, co máte v ruce, tak vás nikdo nemůže odmítnout, když se naučíte ho jenom seznámit s těma faktama, jak funguje naše buňka. Buňka je základ, buňka je oko, buňka jsou tepny, cévy, žily, vlasy, nehty, orgány, pohlavní orgány, tak všechno. A proto, že Děkujeme. nemáme harmonicky sladinou výživu,
nebo s odpuštěním žereme jedy, tak ta buňka se rozštelovává a potom se tak podle toho chová. Promiň, Dášenko, že jsem ti do toho skočil, ale toto, já si myslím, že to je nejdůležitější věc, co si musíte uvědomit o produktu Akuny, jako je Alveo. A Ale ty to je ostatní krásný. produkty, a ty ostatní produkty jsou na doplnění té výživy, doplnění vitaminu, minerálu, bez kterých to taky nejde. To vám potom ta Dášenka taky jednou vysvětlí. Ale Alveo No. je nenahraditelný produkt, ničím ho nenahradíte. Jasný? Jo, a těm lidem řekněte, že byste je chtěli seznámit prostě s něčím, co by jim mohlo zkvalitnit život. To přece není tady ta jedna věta, kterou těm lidem řeknete, je úplně jednoduchá, když tak si ji napište, protože Ta je moc studovaná. Řekněte, jestli chcou se ve zdraví dožít vysokého věku, ne od 30 let na práškách, tak si zařadí takový produkt do jídelníčku, který je schopen to tělo mu harmonizovat. Rozeštělovaný Ferrari žere a nejede. Rozeštělovaný Mercedes žere a nejede. Má spotřebu jak prase a nejede. Seštělovaný Trabant ho přejede. A tak to musíte pochopit. A tak se s těma lidma bavte. Žádný moudrosti, polopatě. A kdo to jo, nepochopí, no tak jako dívejte, já jsem vám to tady dala tak trochu třeba, abyste, jak říkám, ten začátek, ale jako jinak je to fakt jednoduchý, ta bylina, co pak my víme, co v té kopřivě je za enzymy. Ale ta kopřiva ví, co v tom těle má dělat a jak to, že ta kopřiva je zrovna na to, aby čistila prostě ledviny, jo. Nebo ta pampeliška. No, ale protože někteří učenci, jako jsou v naší vědecké radě, to ne, určitě na světě není jenom vědecká rada Akuny. Stará perská medicína, Ayurveda, jo, to jsou všechno založené vědy na rostlinných látkách a na bylinách. To je neskutečný, používá se to v kosmetice a naše alvo je výjimečně utvořené v tom, že takhle funguje, jak vám to Petr krásně vysvětlil. to, co vám vysvětluje Dášenka, to je nezbytně nutné, abyste věděli, ale to je taková nástavba, to je už, abyste tomu rozuměli, abyste to mohli třeba i odborníkům vysvětlit, ale někdy těm lidem to potřebujete říct polopatě. Jasně. Když počítač jednou za čas neseřidíš, Jo, a vybrat to dívejte, doporučuji. nebojte se toho, protože ta doba nastupuje. A když vydržíme, tak se to převrátí k té přírodě znova. Ti lidi už přichází na to, že ty sociální sítě a jak většině jsme na těch mobilech, jo, ten elektrosmog, že to škodí a bude se to prostě, pokud někdo dostane rozum, tak se to bude čím dál víc omezovat. Měla jsem jednání s mladýma manželama a oni řekli, že žijou v takové domácnosti, jako oni co všechno dělají pro to, aby žili jinak, jo. To je neskutečný a mně přijdou, že ti mladí se fakt o to začínají čím dál víc zajímat, jo. Jak Frasní, tam jo, byla, ty děcka, no. jak tam byla další ta připomínka, jo, že by se to mělo učit na školách, že by to měli, na to se vykašlete. My nemáme pod kontrolou ten systém. To je systémově. To není to, že to je systémový. A já znám už spoustu lidí, kterým doktoři nepomohli, léky nepomohly, tak si rádi zaplatí šamana, všechno možné. Hmm. A čím víc lidí takhle to ale bude chápat, takže čím budeme aktivnější, čím víc lidí, vykašlete se na doktory, nepomlouvejte nic, oni za to nemůžou, to je systémem, ten systém je No. převálcoval, jo. A oni se nechali převálcovat. Ale čím víc nás bude, kteří to budeme chápat, tak jedině to je donutí, že zkrachujou. Jedině to je donutí, že zkrachujou. Že to nikdo k ním nebude chodit, že nikdo nebude ty léky si kupovat. Samozřejmě, pokud se nebudeme věnovat i trochu politice a tak oni si zase vytvoří zákony a takové a tím nás budou dusit. Ale to nemáme pod kontrolou, takže to vůbec neřeším to, že by to měl někde učit, neučit. Já to učím lidi už 25 let, Dášenka to učí lidi, Eva, všetci, co víme, tak učíme, všetci učíme, ty další lidi už jenom tím, že jim to říkáme, že s tím seznamujeme, děláme osvětu, děláme obrovskou práci, zachraňujeme lidem životy, jo? Jestli to někdo ocení nebo neocení, na to se vykašlete, děláme to pro sebe, jo? A kdo jste to pochopili, tak to děláte dennodenně a děláte to s láskou a děláte to
A to je poznat. No. To víc k tomu můžete říct. Jo. To je, nikomu nepomůže, když bude vidět tady z této přednášky všechno, jak to v tom těle chodí, když si to nechá pro sebe. Nikomu nepomůže, když přečte 50 knížek o marketingu, když potom nejde a neuplatňuje to v praxi. Jo? A to stejně s tou výživou. Asi tak nějak, no. Dobře. Prosím vás, máme 3/4 na 10. Někteří už se nám odpojují, takže pokud nemáte někdo dotazy, ale prosím vás, vždycky tady po tomto webináři možná si na něco vzpomenete, takže neváhejte to poslat třeba vašim sponzorům, to znamená vašim poradcům ten dotaz a oni vám na to určitě odpoví, jo? A nebo mě, a nepište mě celá kuna. A když ne, tak se zeptáte příště, no, napište Tak si se to zeptáte příště. od toho to děláme. Máme, Máťo, Lucko, ty seš tady taková přes tu kontrolu. Luci, seš tady ještě? Já jsem si to všechno napsala do diáře, kdy máme příští. Za 14 dní Luci, ty seš tady je, ještě. Jo, za já jsem 14 tady. dní. Za 14 dní je zdravotní Jo. obědový, co bylo dneska, ale příští týden máme exkluzivní akci na to, že dokud to nebudeme mít v hlavě seštalováno tak, jak je potřeba, tak nám nepomůže vůbec nic. Takže my máme příští čtvrtek týden. srdečně zváni všichni. Tak to máme ještě nabušený, tak vidíte, tak to máme ještě nabušený, já se budu těšit ve čtvrtek 20:30 a jak jsem řekla, když budete s náma, budete to mít v hlavě srovnaný. Proto jsem to dneska nazvala setkání s pravdou. Ahoj, Ahoj, hezký hezký večer. Ahoj, krásný večer. Děkuji. Rozlučte se, pak vás vypnu, no.